tři, dva, jedna, start! Ve Zlínském kraji máme celkem 13 stanic profesionálních hasičů a již před mnoha lety vznikla taková tradice, kdy každý pátek 13. se otvírají právě všechny tyto stanice, a to pro veřejnost, jak pro malé děti, tak i pro dospělé. Lidé tady mají možnost, nebo ti návštěvníci, včetně těch dětí, prohlédnout si vybavení a techniku hasičů, sednout si do auta, zahoukat si s cisternou a vyzkoušet si vlastně všechny věci, které hasiči používají při různých typech zásahů. Tady máme takový štít, přes který vypadá, že nejde vidět, ale jde přes to vidět. Můžu ti dát na hlavu? Je těžká? Tak, sedni si za volant, zkus zařídit. Tak, děkuji. Tady máš řadící páku, klidně zkus něco zařadit. Jede to? Chceš zkusit vysílačku? Vysílačku, něco do toho klidně řekni. Třeba pozor, pozor. Tak dá se říct, že bychom měli očekávat to, že budou právě hořet nějaké stromečky, věnečky a jiné dekorace v domácnostech. Naštěstí se to Zlínskému kraji po léta vyhýbá. Doufám, že to takhle zůstane i letos, a to je největší přání všech hasičů. Tak podívej, chci si ji zkusit? To bys musela být moc odvážná, kdyby si zvolila. Dáš tuto? Musíš to? Ne, tuto dám já. Se. Co? Tak dám mojí babičce. Tuto dám do babičky, jo? Hodíme. Tak. Ti mají takový oblek, protože oni se koupou i třeba v zimě, aby mi bylo zima, tak si oblečou takový oblek. A navíc tu vestu. Pojď, pojď si uskýšit. Pane, zvedni ruce nahoru. Tak, paráda. Těžká, ale zase by plavala na vodě.